a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Alina of the Arena. Název za všechny peníze, nicméně hra samotná je moc fajn. Je to kombinace něčeho jako Domina a zároveň Slay the Spire. Má to neuvěřitelně zajímavou progresi, je to těžký jako prase a právě proto mě to možná baví. Hra nám vyšla včera a stihla nasbírat celkem 83 hodnocení na 95%, což je fantastický výsledek. No a my se teďka půjdeme podívat na to, co ta hra vlastně je. Zvolíme si obtížnost buď to ruky, anebo pro, dámy a pánové, ha, já mnohem radši budu trpět a plakat, než aby jsem to měl jednoduchý, takže ano, dáme si profesionální obtížnost, zajistíme tím délku videa a máme tady první level, který nám vysvětlí základní koncept této hry. A v tuto chvíli, dámy a pánové, my se budeme muset extrémně snažit, protože musíme porazit celkem 5 šampionů, abychom se dostali do toho finálního souboje. Nicméně to nebude zas až tak úplně jednoduché. Ale budeme se teda definitivně snažit. Koukám, že tady máme jednu elitku, máme tady dvě elitky, dohromady to nějak neprokličkujeme, ale to nám vůbec nevadí. Takže dáme si fight a máme tady náš první souboj a my jsme tato krásná paní Pixelová. Hratelnosti vám to moc nemusím vysvětlovat, že jo, samozřejmě je to karetní hra, což znamená, že máme tady jakési body, máme tady jakési karty, některé karty stojí body, některé karty stojí méně. Co je zajímavé, že tady máme takzvaný systém iniciativy, který já dokážu využít, což znamená, že v tento moment vidím, že náš nepřítel má 14 životů a zaútočí za 13 kdekoliv, když budu stát tady. Což znamená, že pokud budu stát v tomhle range příští kolo, dostanu 13 damage, což je velmi nepříjemné, protože celých 70 životů je to, co budu mít zbytek hry. Dále tady máme věci, které se tady válí na zemi, což znamená, že já můžu třeba přijít sem a vzít tento kámen a hodit ho, kdybych potom vysloveně toužil. Nicméně v tenhle moment vidíme, že mám karty, které mi dají guard, což znamená zvýší guard klasika. Můžeme zautočit a můžeme slemnout, což znamená, že já aktuálně můžu někoho chargenout a praštím ho tam. Nicméně tohle by nám aktuálně moc nedalo, protože nechci to hrát, tuhle kartu. Protože v tento moment bychom se nedostali nikam. Dostali jsme pořád těch 13 damage a to se mi nelíbí. Což znamená, využijeme naši iniciativu a já prostě uhnu. Já prostě uhnu, nahážu si ty moje gardy. A to je celé. Tento cápek teďka budu muset přeskočit a už útočí za 11 z jakéhokoliv důvodu, je mi to jedno. Nicméně, já mám zajímavější karty, které se teda definitivně dají trošičku více použít. Bohužel, pořád nebude úplně ono. My teďka musíme myslet, jak z tohohle vybruslit s co největší elegancí. Bohužel, my aktuálně nemáme ani jednu ze zbraní, právě proto jsou tyhle kartičky ve dvou různých barvách. Nemáme žádný equipment, nic, takže možná to budeme muset zahrát tak, abychom ten damage dostali, ale teda nemám z toho radost. Tak, teď už to bude mnohem lepší. Já jsem si aktuálně udělal ještě jedno kolečko pryč. A co my máme? Máme kartičku, která se jmenuje Wind Up, která mi dá jeden kinetik. A kinetik znamená, že další útok bude double. Což je velmi dobré, protože teoreticky bychom se mohli dostat do zajímavých pozic. Ale bohužel mám tak slabé útoky, že já nevím. Ve finále je to úplně jedno, jestli použiju jeden útok, který bude dávat 4 a pak druhý, který bude dávat 4, anebo jeden, který stojí jeden a dáme dvojnásobek na ty 4. No, já tak koukám, že z toho asi nevybruslím nějak. Takže prostě budeme damageovat, nedá se nic dělat. A ta iniciativa, vy jste si říkali, tak uhni teď. Ne, to je iniciativa, která se dá zahrát pouze a pouze jakožto jediná první karta. Co znamená, že aby jsme si zabránili tomu brutálnímu damage, který budeme dostávat, dáme si blok, což znamená, že on mi dá za nepříjemných 10 životů hnusák jeden, ale to se nedá nic dělat. Vážně tady nemáme žádné karty, které by ho dokázali. Jo, máme tady naštěstí. Takže mu dáme tady tenhle charge, výborně, a doděláme ho tady tímhle. Dokonce mi hodili zbraň, což teďka uvidíme na konci této bitvy, kdy. Penízky, dejte mi penízky, no nezvládl jsem to moc dobře. Máme tady aktuálně kartu, kterou si můžeme vybrat, samozřejmě máme tady Deflect za 2 a dostaneme 14, wow, to je pěkný. Race Shield, který mi dá 3 blok a pokaždé, když budu běhat, ok, čím více budu hrát tuhle kartu, tím bude silnější, tak to se mi mega líbí. No a pak tady máme Jab, co znamená, že moment, co je tady tohle? Damage dealt. Mně se celkem líbí tady tohle, že si budeme dávat hodně bloku, takže si zvolíme tady tohle. Pojďme nějaký blok byl, to se nedá nic dělat. No a jak jste viděli, na konci hry mi tady hodili ten rezavý meč, který v tenhle moment není vůbec dobrý. Jo? Ono by se nakonec dalo říct, že je to naprosto špatný meč. Ale zvýší nám naši damage o 1, ale bohužel je tak těžký, že po každém použití dostaneme tu kartu Fatigue, která je úplně k ničemu, ale prostě se nedá nic dělat. Aktuálně jedno, na kterou barvu si dáme. A jdeme dál, dámy a pánové, jdeme dál. Vyhráli jsme, dostali jsme 18 peněz. No a teď si můžeme vybrat, co uděláme. Buď to budeme meditovat, nebo budeme bojovat, nebo budeme odpočívat. Já v tento moment, dámy a pánové, si dám boj, protože chci další krev. No a máme proti sobě dva typy nepřátel. Tenhle první je o dost nepříjemnější než ten druhý, protože tihle mají načaržovaný intercept. To znamená, že já pokud tady zůstanu, tak nedostanu damage, protože oni teď aktuálně nedělají, ale bude mě držet. Bude to velmi nepříjemné. A mě by teďka zajímalo, kdybych ho slemnul. Co se stane, když slemnu jednoho nepřítele do druhého? Dostane ho nějaký brutální damage? Já jsem ochotný to zkusit, ještě se mi to někdy podařilo.
Dostali stan, no výborně, tak to je ještě lepší. A jak vidíte, aktuálně mám teda obrovský meč v ruce a moje kartičky, které předtím dávaly 4 damage, už dávají 5, právě protože máme tady tenhle meč. Jenomže on není, jak říkám, zase až tak silný, nicméně my to určitě použijeme, švihneme jednou, švihneme dvakrát. A dějte, dostali jsme dvě tyhle kartičky, které se mi zamíchají do mého balíčku, takže nebude to optimální. Nicméně v tenhle moment oni jsou ještě pořád omráčení, takže úplně bomba. Naprostá nádhera, ona mě bude útočit za 5, to se mi nelíbí. Ale já to asi zahraju tak, že zabijeme tohohle cápka. Následně, tenhle už bude, ten je pořád omráčený. OK, můžeme zahrát jednu fatigue kartu a můžeme zahrát tohle, protože ona mi dá za 5, já to můžu bloknout buď to tímhle, anebo tímhle, ale tohle je mnohem lepší z dlouhodobého hlediska. Takže dáme si tohle, máme 3, můžeme zahrát tohle. A nebo zahodíme jednu fatigue kartu, anebo ji prostě dáme damage, proč ne? Dáme jednu, jeden damage. Tak, ona mi dá za 2, bum. Myslím, že to přežiju. Tenhle cápek mi bude dávat intercept, na to pozor. No a teďka se musíme rozmyslet, jak tohle vlastně uděláme, protože jestli já tady zůstanu stát, tak dostanu nemožnost pohybu. A to se mi vůbec nelíbí. Takže já změním svoji pozici, půjdu sem, tím pádem u mě nebude interceptovat. Můžeme si dát wind up a dávat za 10. A nebo můžeme použít dva tyhle útoky. Máme oba dva, takže ono je to vlastně celkem jedno. Já to udělám tak, že použijeme jeden útok a dáme si guard. Tím pádem ona mi nedá žádný damage. Výborně, a zase tady máme intercept. V tenhle moment mi ten intercept, děj se na to, já jsem unavený jak pes. V tenhle moment mi to už vážně moc nevadí. Takže co my uděláme, je, že já se posunu zase sem, aby mě neinterceptnul a budeme odpočívat. Spálíme ty fatigue karty. Dostali jsme damage, s tím jsem, já jsem mohl zahrát jeden ten blok, no to jsem ale nevymyslel. Dobrá, a teďka je mi to boost, to už je poslední nepřítel, co znamená, zabijem tohle, švih ho, jak to že ne, ona měla 6, já jsem si, dobrá, tak zahrajeme teda dvě tyhle karty. A on mi dá teda ten intercept, to je mi jedno, zůstaneme stát. Co dělá intercept je, že se nemůžu hýbat a příští kolo útočí, jenomže ono se to, jakmile zaútočím já, tak se to zruší. A vzhledem k tomu, že mám také v plánu velké útoky, takže švihnutí číslo 1, on mi bude dávat za 4 damage, nebudeme dostávat, nechci, nelíbí se mi to a ještě jednoho švihneme, výborně, dostaneme jeden damage. S tím jsem OK, ale, máme tady crippling dust, výborně. A nemám žádný útočící skill, on mě bude interceptovat, takže já si spálím tyhle kartičky. A dáme si charge nutí mého útoku na příští kolo. Není to potřeba, ale aspoň to bude trošku více efektní a dáme mu symbolicky za 10 a vítězíme tuhle arenu. Bohužel jsme dostali opět poměrně dost damage. Tam to byl jeden přešlap z mé strany. Tak, máme tady ohlala payback, to mám velmi rád. Pokaždé, když dostaneme damage, tak se ta kartička zlevní. Máme tady conserve. Gain one efi. OK, to je zajímavé, to bychom, OK. A tady tohle dává 6 damage, expand all block, deal 1. Takže nejlepší obrana je útok, deal 6 damage, expand all, OK, tyjo, počkej, ale tak to by šlo, protože my máme tu kartičku, která nám bude dávat více a více bloků, tohle se jsme. Tak, máme tady itemy, které nám nepřátelé poházeli, máme tady tenhle velký meč, který upřímně, já ho radši honím sem, máme tady dvě díky, které si vezmu mnohem radši, tyhle nepřidávají damage, ale dávají bleed. Což je dobré. No a pak tady máme Crippling Dust, který dává Vulnerable o 50% zvýšení na jedno kolo. To si dáme do inventáře a tady tuhle blbost já akorát tak prodám. Výborně, zahažte mě penězi. Dostali jsme 44. No a teďka můžeme, nemůžeme útočit, můžeme dělat spoustu věcí, ale ne tohle. Nakupovat, upřímně řečeno, já mám tak málo peněz, že to si myslím, že se nikam se nedostaneme. Nicméně potom tady máme event, tady to jsou free karty bez jediného fightu, takže já si nakonec ten shop vezmu a vezmeme si kartu. A podíváme se, jestli tady náhodou nemůžeme, no nemůžeme, jak jsem si myslel, jsou poměrně drahé záležitosti, takže ano, bohužel jsme spálili tuhle kartičku. Podíváme se na event, to je většinou nějaká krásná věc, která vám buď to dobře nebo špatně, co znamená, že v ten moment můžu dostat jednu kartu, můžu odstranit jednu kartu, anebo přijdu o 5 životů. Já si vezmu náhodnou kartičku a dostali jsme Warcry. OK, podíváme se, co dělá Warcry, já ať vím, co mám čekat. Jeden trance a trance zvýší damage o 50% na jedno kolo. Pěkně. Tak, to je dobrý. Máme tady další shop, to mě nezajímá. Můžeme, budeme meditovat, to bude aktuálně a já si myslím, že uděláme definitivně create, protože tak jako switchovat karty nedává smysl tak na začátku. Vytvořili jsme 3 nové karty, můžeme si vybrat jednu Deadly Touch, 99 Deathmark. Co dělá Deathmark? Proč 99? Nestačila by jedna? Dobře, tak tady máme combo finisher. Akorát, že já si úplně nejsem jistý, jestli my máme, anebo ho můžeme kopnout do rozkroku. Tam vás zvýší nám to sílu. Target will gain o 3 síly, tak budeme kopáči. Budeme kopáči, to zní dobře. Následně si dáme další event. A teďka, ono nemusíte si říct, ztratíš 50
goldu a dostaneš kartu a to. To je dobré, to si vezmeme. A máme kopí, olala, to je taky těžké to kopí. Nicméně... Budeme útočit na dvě, OK. Já jsem s tím OK, ale to je obouruční, že? Takže obě dvě karty se mi hodí do tohohle. To nevadí, ono ve finále obouruční zbraně jsou moc fajn z toho důvodu, že máš obě dvě karty. Pak tady máme elitku, kterou jako úplně nechci. 30 životů se můžeme healnout, já myslím, že to hrajeme trošičku na save a půjdeme na další souboj. Ta elitka je velmi, velmi nepříjemná. Tak, proti těmhle jsem ještě nebojoval. Tady tyhle mají spajky, co znamená, že když na ně zautočím, tak dostanu 2 damage zpátky. Ale mají jen 12 životů, takže by to nemělo být taková hrůza. My teďka se musíme zamyslet, tohle je lučišník, který nás bude otravovat zbytek našeho života. My můžeme ho strestat. Jak tohle provedeme? My máme aktuálně... Nikdo na mě neutočí. My máme to kopí, které má větší range. Podívejte se, kam až můžu zautočit. A dávám 5. To znamená, že já můžu zaútočit na tohle, že on je spiky, já bych na něho nerad útočil dvakrát. To znamená, že když já to udělám takhle, že si hodím guard, máme blok, zaútočím jednou, dostanu, ale blok to vyblokoval, a zaútočíme po druhé, a zase to máme zablokováno. Výborně, hotovo, nedostal jsem ani jeden damage a přišli jsme o jednoho nepřítele. Tak, teď je to velmi nepříjemné, protože jsme samozřejmě brutálně obklíčení. A já si musím vybrat, kudy a kam půjdeme, protože tady není moc míst, kde vlastně mi bude dobře. Tenhle týpek bude dávat za 5, tady tihle dávají za 1, ale dvakrát, tenhle 2 za dvakrát. Takže my můžeme se pohnout, ale není tady místo, kde bychom nedostali damage. Takže já to udělám tak, že se pohneme sem. Teďka nemůžu zaútočit na nikoho krom tohohle pána, ale uděláme to chytře. Já se načaržuju a zaútočíme jednou za 10. Kurde, kdyby jsem byl tady, tak se můžeme zabít oba dva najednou, no to by bylo hezké. Nevadí, bohužel dostaneme jeden damage, to nám nevadí a máme ten Warcry a zvýšíme, počkej, na jedno kolo, na tohle kolo nebo na to další? Uvidíme, jestli náš trend bude něco dělat. Tak ne, to bylo celý. Střelil do svého, ty seš ale noob, on aktuálně přebíjí, ten systém přebíjení je celkem divný, jo, to uvidíte sami, že to je trošku taková zvláštní věc. Bylo by fajn tomuhle zase trošku uhnout, takže půjdeme sem a aktuálně budeme asi, můžeme teda zaútočit. Můžeme kopancem zaútočit. Ale já bych si mnohem radši dal guard. Můžeme dát za 11, což nebude bohužel stačit. Moje matematika selhala. Což ve finále je úplně... Správně, dáme za 11, hotovo, máme další unavnou kartičku. Dobrá, hotovo, v pohodě. Jsme tady, zase střílí. A teďka jo, teďka musíme se zamyslet, jak tohle provedeme. Protože tenhle týpek je skoro mrtvej, tyhle mi dá jich za hodně. A já potřebuju, tady mi nebude dobře nikde, tady mi nikde nebude dobře, ale je tady jedna zóna, kde nedostanu žádný damage a to je tady, takže tady já dostanu strašný ale corner v tomhle případě. Dobrá, já bych moc rád zabil někoho, ale teda, dobře, musíme to dělat takhle a musíme aspoň, hodíme to na sebe, ať nedostáváme damage z takových blbých spajků. Tak a bohužel už nemám žádné další kartičky, máme hodně kart únavy, karet únavy. Co se mi vůbec nelíbí, naštěstí jsme nevylosovali ani jednu. Tak, můžeme se pohnout. Tenhle dá 2x2, tenhle dá 2x1. Nejsem úplně matematik, ale řekl bych, že tohle je moc dobrý. Takže půjdeme sem. Dostaneme se blíž tomu lučišníkovi. A máme 2 útoky free. Tak, já ho zabiju. Já ho zabiju, dostaneme 2, no to se nedá nic dělat. A zaútočí mi tohle. Když jsme měli ten meč, který jsme měli předtím, tak můžeme útočit plošně. A bylo by to pro nás vlastně strašně moc fajn. Teďka to bohužel nejde. Tak, jak tohle provedeme teďka? No, já bych řekl... Počkej, já když já... Moment, já mám Warcry. Já nemám žádný útok, jajda. Slam můžeme dát až sem. Ha! Děj. Švicho. Hotovo. Pořád jsme přišli o 8 damage, 8 životů, což nebylo úplně optimální. Řekl bych, že jsme teda definitivně tam mohli zahrát jinak. Ale dobrý, think fast. Vytáhni si 3 karty, to je pěkné. 10 damage, apply vulnerable. Cože? Tak to je mega karta, je drahá jak čert, ale tohle se mi teda velmi líbí. Máme tady crippling trap. To se mi, to nevím, jestli, počkej, tohle dává vulnerable. Tohle dává vulnerable a immobilized. Takže tohle je mnohem lepší. Tohle je mnohem lepší. Nebo to chápu špatně, proč to stojí tak moc? Two frontal arc. Jako, já si myslím, že tohle je lepší. To kopí je fajn.
A tenhle meč, dámy a pánové, není úplně blbej, není obouruční, z toho důvodu, že nám nebude dávat ty únavné karty, ale já pojedu s tím kopím, protože to tak trošku cítím. No ale teď to přijde, dámy a pánové, teďka to přijde. Máme ještě dva boje před sebou, mám 58 peněz, můžeme jít do shopu, ale jako tam není nic, co bychom si koupili. Víte co, uděláme to úplně jednoduše, vrhneme se na tu elitku, co vy na to? Vrhneme se na tu elitku, budeme bojovat proti elitnímu. Aj, děj se na ně, jak oni jsou rychlí. Cože? To je Gob Brother. Bude útočit 2-3krát a dává wound. Co znamená, bude dávat nepříjemné kartičky. A oni jsou rychlí jak čert. 44 životů. No můj ty tondo teda. Ježíš Maria. Děje se na to, já tady už teďka nemám ani... Tenhle naštěstí útočí AOE, tenhle útočí jenom tady, takže jako máme tu dvě místa, kam se můžeme dostat. Já půjdu sem teda. Tady mi nikdo nedá. On bude útočit přímo tady. Takže zaútočí na svého přítele, to se mi velmi líbí tady, tato taktika. A my budeme hrát tak trošku long game, protože já ho nechci pushnout pryč, to by bylo naprostá tragédie. Takže já ho naopak honím tady. Můžeme zahrát tu fatigue kartu hnedka, anebo si začneme chargeovat ten náš shield, který pokaždé bude dát o 2 navíc. Což si myslím, že není taková blbost, to hrát trošku rozuměj. Tak, pěkně za něho skočil a teď jsem v naprostém obklíčení, kde dostanu damage 2 od 2 lidí kamkoliv se dostanu. Bohužel jsme nedostali tu kartu, kterou jsem potřeboval, která by byla ten charge, aby jsme se z tohohle mohli dostat, ale to není dobré. Takže někde, teďka musíme spočítat, kde to je prostě nejmenší damage, to znamená tady. Tady dostaneme 5 a 6, takže tady se musíme přesunout, jinak dostaneme od všech. A teďka musíme myslet, jak mitigujeme ten damage to nejméně. Já bohužel nemám žádnou chargeovací kartičku, nemám žádnou z tohle, takže musíme si dát jeden guard. A teď... No teď si dáme wind up, dáme si kinetic 1, zatneme zuby a budeme prosit, ať to nebolí. Tyhle elitní fighty jsou fakt těžký, máme 2 zranění. Skvělý. A tady nám se chargeuje, tady nám útočí a tady nám takhle útočí. OK. Máme ten charge? Nemáme ten charge. Dobře. Tak asi nejlepší pohyb bude teda tady, musíme strašně skákat, ty brďo. Máme nicméně tady tohle. Což znamená, že teďka dáme mega pecku, použijeme ten Warcry, že dáme ještě větší pecku a já ho asi prostě švihnu za 20 na damage. A vůbec se mu to nebude líbit. Tak, tohle bylo moc pěkný. Jsme unavení a zranění. Tady tohle, direct damage, multiplied by the number of wounds. Ok, měli bychom zahrát jedno tohle zranění, ať dostaneme 2 damage, teda 1 damage tím pádem. Tak, zase takové jumperino tady, děj se mě obkličujou, aj, to je hrůza. Tak, tenhle cápek neútočí, on se bude healovat, tak to ne. Tenhle cápek bude a tenhle, ok, takže tady máme hnedka free spot, půjdeme sem a musíme zabít tohle týpka, co nejvíc co půjde. Co znamená, jak tohle uděláme tak, abychom udělali co největší zranění. Můžeme použít tohle a dáme mu za 11, to je asi to nejlepší, co můžeme udělat. Je vulnerable a zrušili jsme jeho poťáček. My máme pořád to zranění, které jsme si nevyličili, ale podívejme se, tady máme nějaký si dvojitý útok, tož je úplně skvělý, protože oni se budou zabíjet navzájem, takže já udělám krok sem a nejenom, že se vyléčím, ale já si trošku i odpočinu a oni by se měli tak trošku zabít navzájem, skvělý, bylo jedno kolo zdarma pro mě, fantazie, teďka nám útočí tady, takže to můžeme dostat za 6 nebo za 8, máme štít jeden, takže budeme dostávat definitivně za 6, půjdeme teda tady, poprvé jste štít a ten Warcry by byl fajn použít, ale já si radši dám wind up, ať jsme připraveni do dalšího fightu. Dostaneme teda za, mám ještě tohle, tak já to použiju taky. Dostaneme za 2. Zranění je nepříjemné, neútočíte tím jumpem? Neútočí tím jumpem, OK. Takže tenhle útočí takhle za 6 a za 8. To je trošku blbý tady tohle, protože... Ale ne, není to blbý. Není to blbý, já myslím, že to je úplně v pořádku. Dáme takhle. Dáme slam, tím pádem se dostaneme z range tohohle pána, dostaneme jenom je za jeden chest a použijeme znova tenhle race shield, který už nám dává ne za 3, ale za 5. Tak, dobrý, ty vole, zatím to celkem jde. Tak, já tady mám zase jedno místo, které je úplně free pro mě, takže já ho definitivně budu využívat. Vylečíme se a odunavíme se. Tak, oni nic neudělají. Teď jsou zase tady u mě, obklíčení, jsme zranění a tohle, to není veselé. 27 životů. Dobrá, takže půjdeme tady a já si oddělám ty zranění, ať mě to nezabije, dostaneme za 5, je to blbý, možná jsem mohl použít sakra, možná jsme mohli použít tohle, to byla blbost.
Tak, výborně, zase jedno free místečko. Ale tentokrát to můžeme udělat chytře, s tím, že já pohnu se sem. Dáme si, buď to dáme cripple, anebo dáme wind up a za 10. Ale ten cripple se mi zdá jako lepší, takže dáme takhle. Fajn. Výborně, ale, healováníčko, no tak to ne ty nulo. Akorát počkej, máme problém, protože on je moc daleko. A já mám kopí naštěstí, takže já došáhnu, když půjdu sem, já došáhnu na něj a přeruším mu to. Takže já ho můžu takhle bodnout na dálku a já mu hodím, dám si Warcry, proč ne? A píchneme ho teda takhle na dálku, nebude špít a já si dám Raise Shield. No i když, ale jo, dáme, už bude dávat 7. Fuj, tyhle, takticky jako prase. On narazil do zdi, to jsem ani nečekal, že se stane, velmi příjemná situace. A takže já se přesunu tady, nemáme žádnou věc, definitivně si vyhýlujeme tady tohle a já si hodím i tu únavu, to je v cajku, pojďme toho využít, když naše nepřátelé se flákají. Tak a teďka, by to chtělo ten charge, ale on to není, ale dostane, děj se, máme za 9, to je úplně boží, nicméně já nemám žádnou útočící kartu, děláš si mi srandu? No tak to je naprostej skandál, dobře, takže v tom případě uděláme tohle a uděláme tohle, dostaneme extrémně hodně bloku a budeme. Já to teda odkliknu s dovolením. Nedostaneme žádný damage, už jsme dobří. Nějaké chargeováníčko? Ne, máme charge? Nemáme charge. Můžeme dát za 7, můžeme tohle pána zabít, ale pořád budeme v range. Takže já to udělám spíše takhle. A použijeme to takhle. Výborně, je dead. Huh, dáme to lidi, dáme to. Výborně. A teďka tenhle má 48, nechceme útočit, jo, jako takhle, já nechci dostávat damage, 8 je strašně hodně. A já pokud tady zůstanu, tak já ho nemám jak vyřešit, což znamená, že já se posunu tady, dáme si wind up, dáme si guard a nechám to kolo pryč. Já potřebuji, ať se on přeskočí sem, přesně, ať to charge, ať narazí do zdi. Já nevím, jestli on narazí do téhle zdi, ale budu počítat s tím, že ano. Tak, narazil do zdi, výborně. Nesmíme se nechávat dávat damage, je to úplně katastrofa. Můžeme si dát další wind up, tím pádem ještě jeden. Dobře, nestekuje se, to je to škoda, ale můžeme použít oba dva tyhle útoky za 20. A za 20. Fantazie. Tady je match, by the way, který je Brawler Sword, který nám nedává tu únavu. A já dost uvažuju, že si ho příští kolo vezmu. Protože tady je fajn. Můžeme pořád použít ten Vulnerable, nepotřebujeme. Ten, on zase charge ten trouba, takže já stačí, když budu stát tady. Dáme si tohle, proč ne? Odděláme si únavu, počkáme. Výborně. A teďka prostě budeme už jenom útočit. To by měl být už celkem easy fight. Myslím si, že by to nemělo být taková hrůza. Takže bodneme sem. Bodneme sem, odděláme si jednu únavu. A příští kolo bychom, pokud bude dostaneme nějaké, a pozor, máme healováníčko, takže já mu řeknu ne, a doděláme. To byl těžký fight, tohle bylo vážně složitý, jsem velmi rád, že jsme to porazili, tohle byl elitní souboj, který teda, musím se přiznat, mi dal trochu zabrat. Dostali jsme hodně peněz za to, co jsme tady předvedli. A pozor, dostali jsme novou kartu, která je Razor Sharp. A tohle je meč, ne, tohle je útok. Apply jeden bleed. Počkej, to není karta. Tohle vypadá. Tak já teďka nevím, jestli je karta nebo. Nicméně, máme. Můžeme si vzít tohle. Jestli tohle je zbraň, to není zbraň. Protože jestli to je zbraň, tak ano. Ne, tak já nevím. Shuffle je super, beef up, to je hezky. One more trick. Pick a card from drop pile, edit your hand. Můžeme si vybrat kterou. To zní úplně výborně. Tak a já si vezmu ten Brawler Sword, to kopí je skvělý, vezmeme si to ještě lepší kombo, což znamená máme štít a meč, to znamená, že blok za 2 a damage za 2, má tohle dokonce nějaký speciální útok, power move skvělý a health potion 20 životů regenerace je mnohem lepší než tady tohle, což je fajn ten crippling dust, ale já jsem mnohem radši odpočinu. Tak, dámy a pánové, máme tady další věc za náma, nicméně nám chybí ještě jeden fight, abychom se dostali k elitce, k šampionovi, takže to vyzkoušíme, oh my god, ok, půjdeme sem. Slemneme ho do zdi, dostane omráčení, jsem mimo damage, dáme si Warcry a zaútočíme, můžeme zaútočit, teďka se dává velmi pozornost tady tyhle karty, jo? To znamená, že tady tahle, já nevím, co je hnědobežová, tak ta útočí levou zbraní, což je štítem, respektive mečem, tady tohle je štítem, což znamená, že já když budu útočit štítem, modrou kartou, tak dám za 6, když budu útočit mečem, tak dám za 9, což je samozřejmě z pochopitelných důvodů lepší. Vzali jsme další štít, můžu hrát nějaký double shield build. Ten nám hnedka dá damage, což mě úplně netěší, takže já se přesunu. Nemáme ten další, no nevadí. Tak já ho prostě švihnu, dáme si wind up a nebudeme používat nic jiného. Máme 0, ok, nevadí. On nám teďka bude tady střílet, přesně. Já bych možná mohl dostat ten charge, nedostali jsme charge, ale škoda. Tenhle dává za 10, oni jsou pomalí jak čert, ale teda nepříjemný, jak to jenom jde.
což znamená, že on dává za 6 damage, což znamená, já přijdu k němu a můžu mu dát cripple za 20. Takže ten už je taky pryč, lučišníci už nás trápit nebudou. No a teďka si musíme vypořádat s těmihle a to bude jako... To si myslím, že tohle bude ten obrovský problém. Tohle bude extrémní problém, protože oni dávají za 9. No. A mají 40 armoru. Jako te, oni jsou strašně weak, ale mají hrozně armoru. Takže škoda, že nemám nějaký armor piercer weapon. Tady dostanu za 20, jestli zůstanu stát. Takže to ne. No jako já mám dvě možnosti. Buď to dostanu teďka za 19. A jsem v čudu. A můžu pokračovat někam dál. A nebo půjdu sem, dostanu za 9 a pak jsem obklíčený ze všech stran. Jako lidi, já si uvědomuju, jako jo, tady tohle, ale já si fakt seriózně myslím, že... Dobře, já se napiju v první řadě. Já mám také tušení, že si musíme nechat dát těch 20 damage. Protože já když půjdu sem, tak oni mě obklíčí ze všech stran a já jsem úplně jako absolutně v čudu. I když je chargenu, tak prostě to nedopadne dobře. To znamená, že já se opravdu musím pohnout tady. Co to bylo? Co to bylo? Co jsem to udělal? A jak jsem to udělal? Neměl jsem se náhodou pohnout? No tak to nevím, co se stalo. Ale nemám z toho radost, pochopitelně. Takže to otočíme mečem. Yikes! Ale lektvar. Regenerace. Ok, no tak teď ale stavím strašnou perdu. Ouch. Ok. Ok. Musíme eliminovat jednoho z nich. Tenhle týpek naštěstí šel bokem. To je dobré, nemáme, tady dostaneme zase zastrašně hodně, tady prostě všude dostáváme hrozný damage. Takže já potřebuji rozbít 30 damage, to fakt nevím, jak udělám teda. Ledaže... Bych dal za 11? Ne, já nemůžu udělat nic jiného. Tady prostě všude dostanu za 19, ok. A tady dostanu za 18. Ok, já udělám to, že půjdeme za 18. Hodíme si tenhle štít. A švihneme ho za, ne za 11, my si musíme nechat ten štít, ať je to co nejvíc. A budeme ho zraňovat, tyvaj, tohle bude hrozně blbej fight, tohle bude hrozně blbej fight. Bolest. Velká bolest. Velká bolest. To jsou karty za všechny prachy tohle. Já jsem No tak, teď jsem to Tak, teď jsem to vyměl, já jsem z nutnosti nedostal damage. Jsem to úplně podělal. Ježišmarja, taková blbost. Máme 14 blok, no to je špatný tohle. Yikes. OK. Já prostě nedostávám ty stun karty, no je to v čudu, dáme, já mám také tušení, že tady už jako nikam nedostaneme. Nicméně. Alina from the Arena, výborná hra, já to tady prostě ukončím, protože už jsem prohrál. Výborná hra, velmi těžká hra a je toho tady opravdu kam. Jak říkám, tohle je první run, první šampion, ke kterému jsme se ani nedostali na tuhle normální obtížnost. Definitivně vyzkoušejte a definitivně mi dejte vědět, jak moc daleko jste se dostali, protože tohle je velmi, velmi precizně udělaná hra a vážně se mi líbí. Difficulty Pro. No tak děkuji mnohokrát. Dámy a pánové, mějte se krásně, užijte si zbytek dne. Napište mi nějaký krásný komentář o téhle hře, nebo o tom, co jste měli na oběd, nebo jaké máte ponožky. Máte stejné ponožky dneska? Výborně. Ahoj!